Ahoj, po delší době zdravím všechny DJ a producenty, kteří sledují Musartero tutoriály na software Ableton Live. Já jsem Thomas Coastline a budu vás provázet dalším dílem praktických návodů. Často se nám stává, že spoustu DJů by rádo komponovalo vlastní promosety, radio show, podcasty a podobně, a to nejen živě prostřednictvím DJ techniky, ale právě taky na počítači v nějakém softwaru. Sety na počítači se dají točit live přes Serato, Recordbox nebo Traktor, anebo třeba Virtual DJ, no a nebo jej můžete poskládat ve vašem DAW. Ableton je proto vhodným adeptem, pokud se chcete dát tou druhou zmiňovanou cestou. No a právě v Abletonu je snadné smíchat takový set. Nejprve je potřeba si uvědomit, jak se pracuje v Abletonu s audiostopami a BPM. Projekt v Abletonu má globální BPM a všechny audiostopy, které jsou správně nastavené, tak se automaticky zrychlují či zpomalují na BPM nastavené v projektu. Máte-li tedy například skladbu o rychlosti 128 BPM a projekt 132 BPM, tak se skladba automaticky zrychlí ze 128 na 132 BPM. Rovnání BPM skladby funguje tedy tak, že Ableton automaticky srovná vaše BPM na BPM projektu. Nemusíte se tak starat o nějaké rovnání tempa nebo synchronizaci skladeb, podobně jako se to dělá třeba živě na vinylech. Aby Ableton automaticky rovnal vaše skladby, musíte na každé skladbě aktivovat takzvaný warp. Warp vám analyzuje skladbu a pomocí něj nastavíte první beat a základní BPM skladby. Pokud nakupujete skladby například na Beatportu nebo dostáváte proma od labelů, tak základní BPM zpravidla znáte a je to o to snazší. Otevřeme si nový projekt v Abletonu, přepneme se tabelátorem do Arrangement View, no a z levé strany z browseru si přetáhneme první skladbu do sequenceru. Dvakrát klikneme na skladbu, zobrazí se nám analyzovaná waveforma, kterou si můžeme zazoomovat. Aktivujeme funkci Warp a jako první věc, co uděláme, je, že si nastavíme první beat, tak jako kdybyste mixovali na přehrávačích a nastavovali si cue point na první kick. Zazoomujeme, dvakrát klikneme, objeví se nám nový marker. Původní marker, který vidíme v čase 0, tak double klikem smažeme. No a přetáhneme začátek skladby do času 0. Jak vidíme, tak nám skladba začíná od prvního beatu. Tady si ještě sundám trochu gain, aby skladba nebyla tak nahlas. No a teď si skladbu pustíme oproti metronomu. Nahoře si zapneme metronom a mezerníkem zapneme skladbu. Jak můžete slyšet, tak skladba nám nesedí na metronom, to znamená BPM není v pořádku. Pokud znáte BPM skladby, tak stačí do segment BPM napsat originální BPM skladby. Já mám pocit, že tato skladba je na 130 BPM, tak ho tam zadáme. A vypadá to, že nám to sedí. Pokud byste neznali originální BPM skladby, což si teď ukážeme, vrátíme tam zpátky 120, tak se můžete řídit mřížkou, kterou tady vidíte. A já to dělám tak, že si trochu zazoomuju, posunu si skladbu o kousek dál, třeba na druhý takt, a měním BPM pomocí myši, dokud neuvidím, že mi beat sedí na mřížku. Jo, když si to takhle zazoomuju o kus dál, tak vidím, že mi tady první doba sedí. Kdyby to BPM bylo špatně, tak je to takhle posunuté a já jedu tahem myši, dokud nevidím, že mi to sedí na mřížku. Pak si to samozřejmě poslechnu oproti metronomu. Někdy se může stát, že skladba se časem začne rozjíždět, pokud je třeba ripnutá z vinilu. Tak je dobré najet na konec skladby a přesvědčit se, že i konec skladby sedí na mřížku. Pokud by neseděl, tak dvakrát kliknu, respektive zazoomuju si a dvakrát kliknu u kopáku, u první doby a posunu si zbytek skladby na mřížku. Ableton potom sám automaticky dopočítá správně rychlost skladby mezi počátečním a koncovým markerem.
Jak vám určitě neuniklo, tak skladbě se změnila výška tónu. Pokud nebyla navarpovaná, hrála normálně a teď, když jsem ji navarpoval, tak se změnila výška tónu. To je dáno tím, že skladba má 130 BPM v originále, ale naše nastavení projektu je pouze 120 BPM. Jak z toho ven? Warp nabízí několik režimů. První z režimů je Beats. Beats je režim, který funguje obdobně jako master tempo na přehrávačích. To znamená, skladba se nám rozseká na malé kousíčky a ty jednotlivé kousíčky se potom zrychlují, zpomalují. Nevýhodou je, že pokud máte ve skladbě nějaké dlouhé tóny nebo plochy, tak tyto části skladby potom zní trhaně. To si můžeme poslechnout. Nedoporučuji proto Beats používat na skladby, které mají příliš mnoho melodií, hodí se to spíš třeba na techno, na groove, tam, kde je to všechno postavené na beatu a kde nejsou plochy a melodie. Další možností je repitch, kterou lze využít. Potom se skladba chová stejně, jako když ji hrajete třeba z vinylové desky, to znamená, se změnou tempa se mění i výška tónu skladby. Repitch se dá využít víceméně, pokud se skladbou hejbete o 1-2 BPM, jinak to nedává smysl, protože potom třeba zpěvy začnou znít jinak, výrazně se vám mění výška tónu a skladba zní nepřirozeně. Jak jste mohli zaznamenat, tak výška tónu skladby se výrazně změnila a skladba nezní dobře. Třetí možností, kterou já rád využívám, je algoritmus Complex Pro. To je takový kompromis mezi repitch a beats. Je to vlastně algoritmus, který zachovává výšku tónu, ale zároveň nespůsobuje to, že by zvuk zněl trhaně a hodí se tak na varpování skladeb úplně nejlépe. Samozřejmě pokud budete BPM hýbat do nějakých extrémních hodnot, třeba plus minus 10, tak ať chcete nebo ne, vždycky se to na skladbě projeví a na kvalitě zvuku. Máme-li skladbu navarpovanou, tak abychom ji příště nemuseli varpovat znova, kdybychom ji chtěli použít v dalším setu, tak tady existuje magické tlačítko Save, na které když kliknu, tak se mi na disku vytvoří nový soubor, který se jmenuje úplně stejně jako název skladby, ale s příponou .asd. Tam se zaznamenávají veškeré informace z Abletonu o této skladbě. Takže já když ji teďka vymažu z našeho projektu a vložím ji znovu, tak skladba už je navarpovaná a pamatuje si, jaký algoritmus, segment BPM, high quality mode a naše značky. No a když chceme umíchat set, tak si to ukážeme samozřejmě minimálně na 2 skladbách, takže si přesunu do projektu další skladbu. Počkám, než se zanalyzuje. Opět si zapnu metronom a funkci warp. Ještě ji trochu stáhnu gain. Zase nastavíme první beat, aby nám seděl na metronom. Tady už to Ableton zanalyzoval dobře, skladba nemá žádnou mezeru na začátku, začíná prvním kickem, takže nemusí mi prakticky nic nastavovat. No a změním BPM podle mřížky. Tak by to mohlo být těch 128, poslechneme si to. Vypadá to, že to sedí. Algoritmus dám na Complex Pro, uložím si to. No a teď můžu skladby pohodlně mixovat do sebe. Tak, no a poslední věc, která je důležitá při mixování, je využít korekce. Korekce budeme v Abletonu ovládat pomocí equalizéru.
Klikneme si tedy na Audio Effects, vybereme EQ3, což jsou korekce jako na DJ pultu, no a vložíme si na každou stopu tento efekt. Pomocí ikonky nad stopami si aktivujeme automatizace. No a pokud budeme chtít nějakým způsobem hýbat s korekcemi, tak si vždy na každé stopě klikneme na konkrétní knob a pomocí automatizační křivky si nakreslíme jeho průběh. Klikneme tedy na Gain Low, což jsou basy. Ty budeme u první skladby chtít stáhnout při mixování. A u druhé skladby je pak naopak budeme chtít vytáhnout, dojde tak k efektu prohození basů. S křivkou si samozřejmě můžete pohrát dle libosti. No a pak už nezbývá, než upravit středy a výšky. Kliknu na Gain Mid u první skladby. U druhé skladby taktéž. Ještě chybka v mixu. Srovnám si trošku gainy. Tady to dáme třeba na -3 zhruba. Tady taky. Tak když mám sladěné středy a hlasitosti, tak si ještě šahnu do výšek. No a mix dvou skladeb je v podstatě hotový. Na rozdíl od mixování na reálném mixážním pultu si tady nehraju s fadery, a to z toho důvodu, že korekce mají absolutní kill, to znamená, pokud je dáte na hodnotu nekonečno, respektive minus nekonečno, tak se stane to, že nebude slyšet žádný zvuk. Není proto potřeba, abyste nějakým způsobem manipulovali s fadery, naopak je to výhodné, pokud je neautomatizujete, protože na konci, až máte celý set hotový, tak se můžete přepnout do mixu a pohrát si s fadery a srovnat hlasitosti jednotlivých skladeb. No a to byl úplný základ, jak smíchat úspěšně dvě skladby v Abletonu dohromady. V příštím díle si ukážeme, jak váš set vylepšit, jak vylepšit jeho zvuk a jak do něj případně zařadit svůj vlastní voiceover, jingly nebo intro. Tak zase příště, čau.